Čau lidi, vítejte u mého prvního let's playe. A tento let's play je ze serveru jménem Dubcraft. Fakt ho doporučuji. Strašně se mi tady líbí. Co to je? Musím je vytrolit. Můžete tady hrát jako kr. Vlezete do portálu a máte creative a takový. Hráte skočím. No, ale je to takový divný, jakože prostě když spadnu, tak třeba umřu trošku později. Že kde to jsem? Jo, aha. No takže je tady to je spawn, je tady miliony portálů. Ha? Tady jsem ještě nebyl, to je nový. Co tady podíváme? Uli. Divný. Takže se teď jdeme podívat. Třeba... Jo, Spleef. To je taková hra, dobrá docela. Tak jdeme. Sakra, sakra. Já vám to ukážu, prostě je to takový, že se tam podkopáváte ten lesník pod někým a ten, kdo tam zůstane, tak prostě jakoby vyhrál. A si teda zahrajem. Jo, IPinu vám dám do popisku, jestli na to nezapomenu. Fakt hodně doporučuji. Jo. Tady teď hrajeme. Víte, vidíte, ježiši ty lagy. Já tě podkopnu. Ježiši, ne, já jsem blbec. Jo, takže takhle to funguje, prostě když spadnete, tak jste prostě v čudu. Bohužel jsem ještě ani jednou nevyhrál, ale jednou jsem byl druhý. Jenže tam ten byl strašně silný, tak mě zase podkosil. Jo, takže teď se podíváme třeba... Ne, to třeba... Teď se podíváme třeba sem. Survival Games, tam jsem ještě nebyl. Jsem byl jenom ve dvojice. Jo, to bude něco dobrýho. Ty vole. A nevím, co zase... Jo, vlastně. Na to klikneme a jsme tam. Seru na to! Jo. Nemám rád survival games. Tak co pak je tady? Jo, to je to donate. Ne, počkat. Jo, tady jsme ještě nebyli. Nebo to je to? Ne, tady jsme ještě nebyli. Jo, tady to je Skyblock survival, to je fakt trapný Skyblock, ale můžeme to zkusit. Teda já tam byl. No, úplně jenom takovýhle. Welcome, Adam Hoosier. No, Skyblock, když by se tady dal aspoň zkusit. Ježiši, buky. Sice to není to český, ten server, ale to nevadí, aspoň, že není čínský. Jo, to je, teď se jdeme podívat na Creative Pod. Což je to tady. Teď jsme tady slepice. Máme tady několik druhů, co můžeme udělat. A my si dáme. Jsem zapomněl. Jo. Takže jsme tady. Jo, abych upozornil, každý tady prostě má takovouhle plochu a když prostě řekne adminovi nebo nějakému moderátorovi, nebo já nevím, jak to tady mají. Tak mu to jednu plochu dá, někdo má dvě a to nevím, jak to udělal, jo, a tady můžete vidět třeba blablabla Auner Adam Hoosier, jo. Rád stavím spawny. Protože nevím, že to se furt zasekává ty obvůdky, co tady robím.
No, tak se něco ukážeme. A neukážeme, to určitě každý zná. To má úplně strašně... Ne, lepší je tohle. Prdele. To mě strašně baví. Oh! Hihihi. Ne, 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 ne. Jako, bude vám to trošku divný, ale já prostě už jsem strašně zvyklej dávat vždycky v kreativu 64 něčeho prostě. Jako už mám prostě takový zvyk a to už si prostě nikdy neodvyknu. Lizer, podívám nějak velké, postavíme nějakou zříceninu. Tenhle server se mi strašně líbí. Poradil mi ho kámoš AnimeStudio.cz. Koukněte se na jeho kanál, má taky AnimeStudio.cz. Myslím, bude natáčet, ale už natočil nějakou informačku, že bude natáčet z Need for Speedu, samozřejmě i z Minecraftu a takový. No, takže my se to tady takhle udláme. Fakt vám tenhle server doporučuji, bugy. Lidičky. Ty vole. K tomu se říká bugy. Tak. Tak. Teď to snad půjde. Hup, hup. Ty strašný, tyjo. No a tady někdo postavil na enket. Mau. Co to, co? To je tak hnusný tohle. Dobrý takhle zahřít to do země. Balon, tyjo. A tady ten. Tady každý má svoji plošku, ale nějaký jsou ještě prázdný zatím. A tahle táta je moje. Zlám rovný trapný obvůdky. Jo, dobrý. To bude hustý. Ne, nejlepší je tohle. Na tomto serveru jsou občas prostě takový... lagy, že se z toho můžu klidně i pocuckat. No prostě. Prostě otřes. Lepší ženě se mi... Ježíš. No. To jsi podělal. Tak, to nebude vadit. No, tady to mi to celý zkazilo. Takže... A uděláme si... takovou strašnou věc. Dělal jsem to s kámošem. On říkal, že se to prostě nedá vydržet. No a já to říkám taky, protože to je fakt ten největší voplus, který existuje, hele. Teď stavím vopruzy. Ježiš. Kdyby to šlo? Ne, to je jedno. I kdyby to šlo, tak stejně to nepřejte si slyšet. Takže můžeme na to. To je muzika, tyjo. Tady tenhle ten nějaký ten, já už jsem zapomněl, jak se jmenuje, Your Higgs. Ten, co tady má takovou tuhle tu nejlepší stavbu tady. Tuhle je úplně best.
tak on mi řekl, že to, jestli toho otřesního zvuku i hned nepřestanu, tak se naštve a dá mi ban, ale ještě aby byl třeba aspoň nějaký blbý helper nebo tak něco, nebo on není ani... Ježiši, jo, tady jsem si tvořil rachejtle. Ach jo, kdy už přijde noc. Ale děla nechci tady dělat z toho důvodu, že bych hned ty rachejtle musel dělat zase znovu. Tak a je klid. Už jsem myslel. Sice je na kreativ, docela velká ploška. Ale I can't build, on neumí stavět. Ty jo, ale tohle by mi dalo takovou práci a stejně si to radši udělám na svém serveru třeba. A ne, ty vole, tohle udělat určitě takovou práci. To udělal nějaký. Proč se tam nemůžu podívat? To vítel. No. Co jsem to chtěl? Jo, takže jak už asi víte, že ta moje plocha je prostě úplně ze všeho nejkrásnější. A jediný, co mě štve, že tady nefungují té entečka ani na mojí plose. Tak si to trošku zesílíme. Ne. Ty vole. No tak takhle to zase taky nechci. Jo, takhle. Takže doufám, že jsem vám můj první let's play bude líbit, Takže si vezmeme jen tohle. A pak ještě nějaké tyhle kraviny. Ne, block of emerald a block of the diamond. Nebo nejenom emerald. Omlouvám se, tady ta uřvaná ségra zase řvala. Takže jsem to musel to natáčení stopnout. A dám to do sebe ve Windows Movie Makeru. Ten Windows Movie Maker je dobrá věc, tyjo. Co bych potom dělal celý ten let's play znova? To bych opravdu nechtěl, lidi. To se mi strašně líbí. Takže na co půjdeme teď? Škoda, že tady nefunguje ani portál do endu. A nemůžu tady ani žrát, ani házet ty letovárky. A co mě úplně nejvíc, že tady nemůžu položit vůbec žádného moba. Což je hodně škoda. Nemůžu vůbec ani nic zapalit, ani na svůj pozemek, prostě v otřes. Jenom pár těch věcí se mi vůbec nelíbí. No, jo, já jsem debl. No, tak si tam dáme iron. Ne. Dáme si tam diamond. Dáme tam diamond a jump boost. OK. A tady si dáme... Jo, a tady si uděláme pozemek. Nebo pozemek. Krev! Jako pozemek to samozřejmě nebude, ale... Ale uděláme si prostě jenom tady takovou zeď, abych to prostě mohl přeskočit. A to je dobrý, když třeba chcete mít speed,
a nemůžete tady vlastně používat žádný lekváry, tak si můžete udělat tenhle beacon a ten naštěstí funguje. Žádný problém. Tyjo, žádný moby tady nemám, to je tak smutný tenhle server. A teď si jdeme prohlídnout, jestli tady není někdo v blízkosti. Hustý. Tyjo, to by mě tak příšerně nudilo. Mám tady aspoň, jo, mám speed, super. Je takový cákadlo. Jo, mě by to vůbec nebavilo, je to hnusný navíc. Takže, jo, to je hezký. Aspoň jsem strašně rád, že to, že můžeme aspoň chodit na cizí pozemek, si se neníčit, to by jako bylo blbý, to chápu. Aspoň tam můžeme chodit prohlídnout si, jak staví jiný hráčové. Sakra, jo, tam to je. To je taky docela dobrý nápad, ale nechci to tady dělat. Vrzi si uděláte portal do endu a v tom uděláte beacon, vidíte? To je dobrý, Strop. Hap, hap. Jo, takže... No co ty koleje, pro boha. Takže jdeme. Ježiš, spavm. No a to jako není vůbec nic nového, ale furt se tady pouštějí rachytle na tomhle divném spavnu. Žádu, já ti pryč, že... Většinou to je opravdu otřesné. Takže... Já ten vypadal jako Pac-Man. Dubcraft. Jo, a epinu vám můžu říct rovnou teď, a je to pvp.dubcraft.org a ještě velmi pro ty hlupáci, co jsou hluchý, pro ty hlupáky vám to ještě napíšu do popisku. Jo, a takže teď si jdeme zahrát nějaký survival. Tak zkusíme survival games 2. Počkat! Ne, to bude nudný. Já zkusím survival hardcore. Jsem tady taky někde viděl takovýhle portál, ten myslím, že bude tady. Hardcore survival. Mega hardcore. Takže... Jdete na nic. Perivate. Jak se dostanu z tohohle toho? Tohle to je opravdu nějaký anglický nebo americký server. Takže tady byl nějaký Nick. Ten už asi taky odešel na svobodu. No. Opravdu vtipné. O tak na brečení. No, takže tady to je opravdický hardcore už, teda hardcore survival, hardcore to určitě není. Se vsadím. Ježiši. No takže jdeme na to, teda na co vlastně. Co? Tak tomu se říká extrémní bugy. No nic.
X-ray takový. X, já řeknu X-ray a tady se připojí nějaký XX layers XX. Jop. Smutné nemít vůbec nic. Počkej, když já mám krumpáč, tak se tady můžu natěžit kamení. Proč je všechno kámen, můžu se zeptat, prosím? No takže teď nebudu mít česku, budu mít ani jedno dřevo, budu mít jen... Ještě jeden, jo, takže teď už máme na pec. Gomo ninja. Do prdele. Tohle nemám rád. Ježiš. No, takže super, teď se mi to tak příšerně laglo, že jsem ten Minecraft musel vypnout, tak pak jsem šel na Dubcraft a šel jsem do toho portálu a jsem prostě už tady a už jsem nevěděl, kdy jsem šel. Což je celkem škoda, že to video musí být takhle zmutovaný, ale to nevadí, aspoň, že to je hajzlo. Jo, oho, tohle to je survival s bohem hajzla. No, takže v tomhle survivalu končím, že nechápu, kde mohly sehnat ty truhly. No, takže se zahrajeme teď splýv. Doufám, že vyhraju. Jo, mám dobrý ty svoje věci. Rychle! Rychle do splývů! Hop. Tak jo. Tohle to je fakt nápad, udělat takovýhle splýv. Fakt. Sice popravdě v češtině nevím, co to ten splýv znamená. A taky nevím, pro co všichni zrovna proti mně. Asi protože můj skin vypadá trošku jako Luigi. No tak jestli ho změním, ha. To je chytrý, ale že prostě jenom dám boots a už je ten blok pryč. To je fakt dobrý, jsou nějaký pluginy vymakaný. Ale už jsme tady jen dva. Ne, no už dva. Ne, ty jo, proč já musím mít? No tak pojď si Igore, pojď si Igore. Hebni Ajore. Ne, fakt ty lagy, tyjo. Kdybych neměl ty lagy, tak on už plave dlouho v té vodě. Jsem zvědavý, jestli dostanu nějakou odměnu. Ty Igore 11. Spadni. Tyjo, ten je teda hloupej. Ty, to si děláš srandu, ne? No, takže nevím, jak dlouho tady s ním... Ten nespravedlivý. Seru na to. Jo, kdybych neměl takovej šrot. A on má takový luxusní počítač a mám takový šrot. Teďka, proč je tady... Donate. Gilbert. Coming soon. Zase uděláme, kolik máme peněz. Tak to nevím, tak dám teda to buy 7. Že to vypadá docela hezky. Jo, takže nemám prachy, No tak se koupím něco jiného, žádný problém. To je třeba buy 1, já nevím, chci si něco koupit. To teda funguje hustě. Ježíš.
kadím na to. No, takže teď někam půjdeme. Proč ne? O, ty vypadáš jako... Hardcore survival. Skyblock survival. Ale Homer Simpson. Počkat, co je vedle kreativu? To mi něco. Aha, tohle nemám rád. Už mám rád jenom Creative Blocks. Tam Plots nebo... No jasně, už jsem na to přišel. Hele, Pigman. Já chci tohle, počkat, co to je? No tedy teď jsem asi zničil svoji tu. Co robíš? Tohle fakt jako to mě furt přivádí k šílenství. Vypadá jak nějaký záchod. Z tohohle záchodu se nedá uniknout. Jo, to je krásný. Je Luigi. Ne, to není Luigi, ale vypadá jako Luigi. A ještě to je dlat, kámo. Tyjo. To je tak... divný, na to se musím podívat. To vypadá jako nějaký treehouse. No, tak teda jdeme na to. Funguje tady tpa? Tak jo, tak já dám to Furious. Ne, Furious. Jo, Furious. Shadow. Hele, on se chce tady teleportovat ke mně, no tak to dám. Pace se EPT. Bude stejně. Tak to tady zničí to tady kámo, a co chceš. A to je docela hezký, ale. Takovej jungle house. Počkat, tohle mě moc nepřipadá jako džungle. Ale fakt, kdyby to bylo v džungli, tak je to opravdu nádherný. No nic, ale nádherný to není. Prostě co není moje, to není nádherný. Ale tenhle ten meč, ten je tak hnusný. Se nejvíc, úplně ze všech staveb se mi tady nejvíc líbí tenhle ten crafting table. To je fakt ideální. No jo, to mi něco říká. Že si budeme muset udělat nějakou rachejtli pro radost. A třeba si dáme cocoa beans a glowstone dust a gunpowder. A zase gunpowder. No, takže... Jo, takže si to tady můžeme u něj vycraftit. Tahle rachetle je ze všech nejtramější, to vám můžu říct. Tak. Mě štve, že vždycky toho dostanu třeba dva staky, když jsem si měl udělat jeden stak. Ne, to mě neštve, tam je úplně jedno. Fuj. Vypadá jako když se rozpleskne hovno. No nic. Tím pádem tenhle let's play už budu muset za chvíli ukončit. Jsem zvědavý, jak bude dlouhej. Hop, hop. Parkour. To je fakt parkour. Chtěl jsem dělat parkour, jenže
No jo, já udělám tohle a pak už se budeme muset asi rozloučit. Aby to bylo takhle tady oslizlý nějakýma těma slizkýma liánama nebo já... A ten spawn musí být hezký. Ne, tady ta stavba je opravdu krásná, tak tady musíme dát... Jako opravdu se omlouvám za ten svůj zlozvyk, že vždycky si musím vzít všeho 64. Tak co, aspoň toho mám víc. Jo, a tady to chci mít, hlavně tady to chci mít oblezlý liánami. Počkat. Se mi asi teď budete smát, ale můžu to zkusit. Jo, tady si vezmu tenhle papír. A ten se zlím. Ono to nejde, to mě bylo taky jasný. No tak si uděláme nějaký. Jo, tohle jsem vždycky tady chtěl udělat. Já si vždycky vzpomenu na tu nejlepší věc, zrovna když nejsem doma, prostě. A když jsem doma zase pořím, tak prostě zase nevím, co bych udělal. Ještě si budeme muset vzít dirt. A uděláme si takový, nebo dirt. No, já jsem chtěl udělat stromečky na sobě, ale to by bylo moc nehezké, takže si uděláme prostě stromečky vedle sebe. Pane, tady zkusím udělat jeden. Jo, dobrý. A co to teď? Jo, aha. No. No. Takže už to budeme. Hele. To vypadá jako ten, sakra, jak se to jmenovalo? Jo, Zeppelin. Asi je Zeppelin, co by to jinýho bylo? To je Zeppelin. Bo jaká jiná blbost. No to, že tohle to je takové hnusné. To víte. Já bych chtěl dvě plošky. Jedna na redstone a jedna lepší. A musíme tady dát víc vajnu. No, takže už si tady dám jenom tyhle blbosti, kraviny. Hele, Oliver the Ghoul. Prostě já tu plošku budu mít nejhezčí. No, takže takhle by to mohlo zabrat. Prostě celý svět zarostlý takhle. Druhý let's play udělám třeba ze singlu, nebo prostě to je jedna. Jo. Pracuju na jednom serveru, který je zatím soukromý. A já ho to... Je soukromý a já ho zatím to... tohle nesnáším. A zatím je soukromý, protože tam ještě dodělám věci, nebo dodělávám. No, ještě jsem tam toho moc nepostavil. No, takže prostě, až bude ten server, tak 100% z něj udělám video a dám vám IPinu. Tady na tomhle serveru se na vás těším, až vás tady uvidím. Když tak mi do komentářů napište, že už tam hrajete a kdy se tam potkáme. No, to je takovýhle věci. No, takže dnes už s kreativem skončíme. Ježiš, Olivia Pivia. A. Tak co, lezeš do portálu?
Počka, co to je? Jo, aha. Plot mezera. Home? No jo, to se portnou vedle svítí. Jako tam ani nechci vědět, kolik mu, jakou, jak tohle strašně muselo dát práce takhle cesty. No, takže asi, ještě se podívám, komu patří tahle ta blbost. Ingolego. Krásný. Jo, tyhle domy od někoho hodně znám. Takže za chvíli už asi 100% bude konec let's playe. Nebo... Jo, to mě něco připomnělo. Já jsem si vždycky myslel, že... Protože jsem si nic nemyslel, no. Ježiši. Jo. Vždycky mě vrtalo hlavou, jestli jde dát... Všichni mi říkali, že jde dát do toho, do květináčku tolik věcí. Jenže já jsem věřil, že se tam dá dát jenom roza a normální flower. Ale co jsem teda ještě neviděl, protože jde i kaktus, tak já to chci teda zkusit. Doufám, že kaktus taky půjde. Ale asi jo, no, asi jo, no. No, takže... Co se na to hodí nejvíc třeba, já nevím, třeba nějakou blbost, jo. Bricks. Ježíš. Zase. Tyjo. Jsem tady zpátky, ale co vám teda můžu říct? V této rodině je opravdu těžký dělat nějaký dlouhý videa, protože furt tady někdo to chodí opruzovat. No, no tak se tady dáme do květináčku, asi jste neviděli, no 100% jste neviděli, jak to tady já dělám, ale to nevadí, aspoň jsme to tolik nepřišli. Takže nemáme tady ještě, ne, tu tady máme, ne? Jo, tu tady máme. No a ještě jsme tady nedělali tohle a tohle a to. Lilipet. Lilipet. It's Lilipet. Lilipet. Kde mám kaktus? No, zase hledám kaktus. Jo. To by mě zajímalo, jestli mě to může zabít. Tak se tady dám ty kaktusy, protože se mi docela líbí. No, tohle tady někdo říkal Patumi. Tak proč ne? Jak se jmenoval? Ježiši, furt jenom ty dlouhý jména. Tak dám třeba Jocolo. Jocolo? Jocolo. Requestant to Jocolo. Dělej přijmi to. Už jen to nudí. Ne, tak dám. A to Tehro. Ne, Tehro. Tehro Blocksp. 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 Jo, já fakt... Po těch prázdninách neumím psát, jo. Vnzor. Vnzor. Nic těžkého. No hurá. Je výborný. Tak to chceš. Tak to chceš ty naháči. Ty nahápano. Co robíte? Ninja Jay, Furion Sidu, Oliva, Winners. No, chci taky ty blbečku.
Takže za 10 minut, jak koukám, se mi bude, teda mine, jak se bude restartovat. To je hustý! Se bude restartovat server, no. Takže už to asi za chvíli končím. Tyjo, to jde, jo. Prdele. Ne, neznažím, když se chytím do pozdí. Počkat, já se můžu. Počkat. No nic. Takže... jsem tím proskočil. No, takže se s vámi loučím. Jo, těším se u dalšího videa, doufám, že vás tady potkám. Jo, když tak, jak jsem říkal, napište mi když tak do komentářů, že už tady hrajete a kde se potkáme a když se potkáme. No, jo, to je hezdy, to je happy, a škoda, že nemůžu lítat, ha. A to je z tohohle let's play asi všechno. No, takže já se s vámi loučím a budu se asi těšit u dalšího videa a u dalšího let's play, takže ahoj.